Vážení televizní diváci, dneska bych vám chtěl ukázat sídliště Solidarita v Praze se Strašnicí, které bylo vybudováno v letech 1947 až 1952. Centrem sídliště Solidarita je oblíbený park a nachází se zde mnoho zeleně. Šeříky nám pěkně kvetou. V ulici Turnovského se nachází vinotéka, různé obchody a také cukrárna. Původní zástavbu tohoto oblíbeného sídliště tvoří řadové domky. Tyto řadové domky prošly za dobu své existence různými proměnami. Tady máme názorný příklad, jak byly různé přestavby provedeny. A tady je vstup do jednotlivých vchodů. Velkou výhodou sídliště Solidarita v Praze se Strašnicích je velké množství zeleně. Kulturním centrem sídliště Solidarita je Strašnické divadlo. Hned vedle něj se nachází restaurace s možností posezení v letních měsících na zahrádce. Bytové domy z 50. let 20. století mají vnitrovloky a je zde také velké množství zeleně. V ulici Brigádníků se nachází základní škola. Městská část Praha 10 pomáhá také aktivně Ukrajině v lehké situaci. Budova školy je klasického pavilonového typu. Hned u školy se nachází ohniště, kde je možné posedit a udělat si táborák. Vážení televizní diváci, doufám, že se vám prohlídka tohoto pražského sídliště plného zeleně líbila. Pro Českou televizi ze sídliště Solidarita Praze 10 Strašnicích i reportér Martin Sehlík.